Dámy a pánové, vítejte u čtvrtého dílu seriálu přípravy na festival Unicon, kde budu přednášet na téma nádech a výdech v tvořivém procesu. Jaký herní engine preferuju? Preferuju Unity, v ničem jiným neumím. Zkoušel jsem Slick 2D, což je javovej. Teď ti dám do chatu, můžeš se podívat na moju herní stránku. Tady mám Slick 2D, je tady odkaz. Jedna hra v Javě 2048. Což si můžeš zkusit zahrát. Chtěl jsem si to zkusit, jak se v tom dělá, tak jsem to dělal právě tady v tom javovým frameworku, nebo jak to nazvat. Unicon něco dal na Unicon. Telefon, PlayStation na kleště. OK. A jinak pak jsem objevil Unity a od té doby v ničem jiném nedělám. Perfektně mi to dostačuje na všecko, co zatím dělám, takže uvidím. A zatím je Unity docela živý. Dělá se v tom hodně věcí, jak malých, tak velkých, takže neplánuju na něco přecházet. Takže obecné povídání. Bych si zase mohl udělat nějaký inbox ještě. Mně se kámoš snažil nahlodat, abych přešel na Unreal, ale je to zas C++ a něco úplně jiného. Ale jinak ten editor mi přijde docela podobný, takže nevím, no a já stejně dělám jako nějaký 2Dčkový věci akorát, takže mně je to v celku jedno, jestli budu dělat v tom nebo v tom. A na Unity je kopa tutoriálu, dělá v tom hrozně moc lidí a je na to obrovská komunita. Nevím, jestli Unreal má takovou komunitu, jako má Unity. Obecné povídání. O čem by mělo být obecné povídání? Pojďme první udělat náročnější příklad a tamto si nechám na potom. Nebo ne. Pojďme obecné povídání, když už jsem to nakousl. Inbox a
Tvořivý proces. Nadpis 3. Obecné povídání. Čím začít? Neměl bych předtím dodělat příklady. Jak to rozdělit? Je to takhle dobrý proces, nádech, výdech. By mě možná toho víc jenom tak nadechnout. Jakože si tady teďka naflákám hrozně moc věcí, které bych tam mohl říct, a pak teprve budu hodnotit, co je dobrý a co není. Stejně jako bych chtěl učit, nebo to, co bych tím chtěl předat. Ještě hrozí riziko vyflákaného času na něco, co jsem vlastně vůbec dělat nechtěl. Ale na začátku jsem se proto rozhodl z nedostatku informací. Video je nahrané na YouTube, takže třetí část už je přístupná na YouTube. Dva diváci, zdravím dva diváky. Tedy Javduse a někoho novýho, kdo teďka přišel. Vítej nový diváku. Budu rád, když mi budeš psát do chatu. Nebo cokoliv. Pokud a už zase nejsi, tak nic. Javdusu, jestli se tě můžu zeptat, jak jsi na mě vlastně přišel. Přišel jsi na mě tak, že jsi otevřel československý streamery a zrovna jsem měl 20 lidí, když jsem dělal Ludum Dare. Cool. No, teď jsem takový lehce zaseklej, že nevím vlastně, jak mám pokračovat dál.
u toho si říkám, jestli, že bych se teda měl držet mojí metody, o které budu přednášet, a co když teda ta metoda, kurňa, co když teda ta metoda možná nefunguje? Co když budu přednášet o něčem, co je úplně k prdu? Nemám od toho teďka odstup, takže nevím pořád něco. Tvořivý proces půjde na závěr. Tady přijde příklady nádechu. Tvořivý proces přijde na závěr. Sem třeba. No, nicméně už tohle mi pomohlo. Už to, že jsem si tady napsal ty 4 body do inboxu, tady to. I když toho nic nepoužiju, tak by to pomohlo v tom, že jsem tvořivý proces přesunul dolů a tak nějak mám z toho lepší pocit. Čavdusu, a ty se tím živíš? Se živíš game devem? Nebo to máš taky jenom jako koníček? 7 diváků. Zdravím 7 diváků. Kde jste se tady vzali? No nic, konec kecání, jdu tvořit. 7 lidí, pane, jo? Milí diváci, vítejte na streamu. Chystám si přednášku na festival Unicorn, který proběhne za 2 týdny, za 3. Za tři týdny. Který proběhne za 3 týdny ve Slovenské Trnavě. Já jsem se rozhodl, že celý ten proces toho tvoření té přednášky budu vysílat živě a budu tvořit podle způsobu, o kterém budu přednášet. Aby to bylo konzistentní. Teďka přicházím na to, že mi to moc nende. Takže se tady rozčiluju. 3 diváci. Zdravím 3 diváky. 7 lidí najednou přišlo. Tak. Jím poslední bonbon. Až rozžvíkám, tak už tady mám vůbec nic na jezení. Příklady nádechu. Zkoušení nových věcí. Sbírání nápadů. Zaplňování mezer. A nech je tvořivá expanze, jak tomu říkám. Bude příklad 1, písnička, příklad 2, tahle přednáška, příklad 3, životní cesta. Tak, teď tady hezčí vypadá. 4 lidi, zdravím 4 lidi. Vítejte na streamu.
Co je ještě nádech? Pokud se chcete dozvědět víc o tom, co zrovna dělám, tak když půjdete tak, jak máte teďka otevřený video, pokud jste teda na pokud jdete z webu, pokud to nemáte puštěný na telefoně, tam nevím, jak to vypadá. Tak když se jdete, ježišmarja, když se jdete tadyhle důle, tak tady je dokument s přípravou. Když si rozkliknete dokument s přípravou, tak se dostanete tady na to, co já tady mám zrovna otevřený. Můžete si přečíst, co vlastně dělám, co budu dělat. Nebo si můžete pustit minulé díly na YouTube, kde už by měl být i ten třetí, jo, který jsem dělal dneska před tady tímhle s tím dílem. Takže vítejte 4 diváci, mám tady otevřený chat na telefonu, určitě pište do chatu, kdyby vás cokoliv zajímalo, nebo kdybyste mi chtěli napsat jenom jako cokoliv jiného. A já tady teďka provádím tvořivý nádech k sekci obecné povídání. Tohle to můžu zařadit pod tohle. Výdech je tvořivý kolaps. Příklady výdechu. Rozhodování, shánění dalších informací, rozhodování o dalším postupu, vybírání toho nejlepšího, čtyři diváci, čaute čtyři diváci. Díky, že tu jste, díky, že koukáte. Já tady zrovna vymýšlím, jaký je příklad tvořivého výdechu. Co ještě tvořivý výdech? Můžu si podívat, co jsem tady psal. Vybírání toho nejlepšího. Třeba odvozování závěrů z nastřádaných informací. Vybírání nejlepších nápadů. Tvořivý proces. Je posloupnost nádechu a výdechu vedoucí k hotovému dílu.
Jak poznám, že už mám dost vydechnuto a můžu začít a můžu se začít nadechovat. Všechno, když je všechno stabilní, a můžu začít stabilní a nemám už co zpracovávat dál. Když si uvědomím, že moje rozhodnutí začít výdech bylo unáhlené, to je tohle. Když mám zpracováno všechno z nádechu a jsem spokojený. Tohle je lepší. Když moje rozhodnutí přestanou být silná a potřebuju další nápady, informace k jejich zesílení. A tohle to dám ještě nahoru. Šup. Tak, někdo píše. Myslím, že to bude zajímavé pro lidi, nechtěl by si lepší téma, není to hejt, jen otázka, podle mě je to moc zajímavé, ale lidi moc takové věci nemají rádi, zdlouhavé a trošku ne. Díky určitě za zpětnou vazbu, díky za komentář. Javdus ještě píše, že působím uvolněnější než předtím. Jo, díky. Já už si to tak nějak jako víc užívám, už jsem taky uvolněnější do toho. Myslím si, že to bude zajímavý pro lidi, ale ještě nad tím musím strávit hrozně moc času, abych to do toho zajímavého tvaru dostal. Že to, co píšu teďka, ještě pořád to jako bobtná. To, co tady mám teďka napsané, já si myslím, že ve výsledku toho bude tak třeba jako čtvrtina. Čtvrtina z toho, co tady mám teďka napsaného, tak bude ve výsledku. Budu to mít napsané na slajdech a budu kolem toho povídat. Jestli to bude zajímavý, jako nevím. Je to výzkumný úkol pro mě. Je to něco, co jsem vždycky, když jsem někdy předtím přednášel, tak jsem přednášel na nějaký technický téma, nebo na něco, co se jako na něco konkrétního, že jsem třeba vykládal jako o nějaké technologii, nebo jsem učil dětská funkcionální programování na výšce. A tohle je něco, co jsem si od začátku vymyslel sám. A vůbec nevím, jestli to bude zajímavý, nebo to nebude zajímavý. Když to nebude zajímavý, pokusím se co nejvíc skákat, co nejvíce usmívat a udělám to tak, aby z toho aspoň ten pocit byl zajímavý, když už teda jako obsah zajímavý nebude. Ale furt ještě věřím tomu, že když jsem si to třeba představoval měsíc zpátky, jak tam stojím a vykládám o tom, tak mi to přišlo super.
Ale ještě je tam, ještě je to teďka v hodně takové fázi, že je to napsaný tak jako pro mě, že kdybych si to, a ani mě to teďka nepřijde zajímavý, že když bych si to takhle přečetl, tak by mi to nepřišlo zajímavý. Zatím to jsou jenom poskládaný nápady za sebou a teprve do nich budu přidávat ty vazby. Jak ty nápady jsou spolu spojený a co si z toho lidi můžou odníst. Že vlastně zatím jsem na tom strávil tři části. Tohle je čtvrtý díl. Kdo se díváte ze záznamu, tak se díváte na čtvrtý díl. V prvním dílu jsem sepisoval úplně jako nějaký počáteční nápady. V druhém dílu jsem to třídil do tady těchhle z těch částí. Ve třetím dílu jsem si vzal ty první části a psal jsem k ním další věci, které mě k ním napadají. A teďka si beru tak jako druhou půlku těch částí a píšu si k ním další věci, co mě napadají. A teprve až, to už dneska nebude, ale tak jako třeba příští týden, když někdy po práci přijdu doma, budu mít sílu, tak si to vezmu a začnu to kolabovat do sebe. Začnu z toho vybírat jenom to, co je dobrý a začnu v tom hledat ty vazby a přepisovat to tak, aby to pro lidi bylo stravitelné. Taková je moje představa, ale říkám, nikdy jsem nic takového nedělal. A na závěr mám připravený překvapení, který by to mělo již tak zachránit. Kdyby to celý dopadlo tragicky, tak překvapení by to mělo zachránit. Zdravím tři diváky. Vítejte, jsem rád, že se koukáte. Já se potřebuji vysmrkat. Tak, můžeme pokračovat. Díky, že tu jste, díky, že se díváte. Kdyby cokoliv, pište do chatu. Díky za vás dva kluci, že mi píšete do chatu. A Javdusovi za to, že se koukala i na starší videa, že mu to teďka přijde lepší. Jako jo, no, je to postupný proces. Nikdy předtím jsem si neuvědomil, kolik je kolem toho věcí. Že jsem si myslel, že streamování je jako, že si pustím kompl, ťupnu na čudlík a začnu něco dělat, ale je kolem toho hrozně moc. Musím si vyndat mikrofon, musím aktualizovat OBS-ko jako streamovací programek. Teď už vidím, že mi přišla nová zpráva, snažím se to ještě dopovědět, než si nechám pozornost uletět úplně. Musím napsat na Facebooku, na Facebooky musím napsat na Twitter, musím dávat pozor, aby ten začátek nebyl moc rozvláčnej, protože člověk, když si to video pustí na YouTube a v první minutě se tam nic neděje, tak to jako vypne. A je tam toho jako šíleně hodně. A pak, že teda musím něco že musím být zábavný a musím ještě tvořit a do toho povídat a přepínat se mezi tím, že reaguju na chat a mezi tím, že teda pracuju, tak je to jako náročný, že mi to nikdy tak náročný nepřišlo, když jsem se na někoho koukal. Ale je to super, akorát to prostě potřebuje spoustu času a procvičování. Ako tvá manželka, přátelka vnímá tvou prácu, po případě aké jsou její pocity, ak si nosíš prácu, herný vývoj domů? Já už toho doma moc nevyvíjím, že jsou dost jako, nebo v práci je to něco úplně jiného. V práci se dělá na obrovských hrách, kde já se dostanu třeba k jedné tisícině toho kódu, který tam je napsaný, a řeším jenom jednu konkrétní věc, což je prostě jako jedna tisícina z celé té hry.
Takže je to něco úplně jiného, než když potom přijdu dom a pustím si Ludum Dare a dělám 48 hodin od začátku, jako od nápadu k hotové hře. A manželka to vnímá jako prostě můj koníček, že jsem si řekl, že budu takhle občas něco kódit, nebo budu teďka připravuju tady tu přednášku. A třeba když bylo prosincový Ludum Dare, tak pozvala svoju ségru a spolu s našou dcerkou pekli cukroví. A já jsem dělal Ludum Dare, takže si to užívali. Teďka je to o něco náročnější, protože okupuju obývák, kde jsou všechny hračky a tak. Takže se rozhodli, že budou péct, tak teďka pečou mafiny. A žena mě jako podporuje. Většinou, když teda není doma něco zanedbaného, co je potřeba, abych řešil, tak mě nechává, když si chci něco kódit. A je s tím v pohodě. Díky za dotaz. Zdravím 6 diváků. Já na to jako koukám, že prostě kecání o životě je z diváckého pohledu zajímavější, než koukání tady na dokumentík. Takže kdyby vás cokoliv napadlo, na cokoliv byste chtěli zeptat, tak napište a můžeme si o tom povykládat. 5 diváků, jo? Všimejte, přepnul jsem na dokument, přepnul jsem zpátky a už jeden divák odpadl. Tak pojďme, co ještě tady k tomu? Ne, princip brainstormingu, ale můžu. Sbírání nápadů. Brainstorming. Shrání našich informací na webu. Ako mám střednu vysokou, střednu na střední školu jsem chodil na Gimple a na výšku jsem chodil na Masaryčku na umělou inteligenci na fakultu informatiky. Zuza roste zrovna. Zrovna se vsteká za dveřmi, možná, že je to slyšet až k vám. Takže Zuza je v pohodě. Všichni jsme zdraví, plus minus. Díky za dotaz, Alešu. Díky, že se koukáš. 7 diváků, zdravím 7 diváků. No, a tak to je, děcka. Já nazbírám lidi a pak už začnu být moc unavený na to, abych něco vysílal dál. Takže příště si k tomu sednu. První hodinu budu něco hrát nebo tak něco, aby přišli lidi. A druhou hodinu budu tvořit. 7 lidí. Fakt 7 lidí. Zdravím 7 lidí. Díky, že tu jste, díky, že se koukáte, díky, že píšete do chatu. Klidně píšte ještě víc. Můžem si vykládat 5. A OK. Protože jsem zase přepnul tady na tohle a jedem. Princip nádechu. Shrním nápady jeden za druhým, nehodnotím. Takže sbírám podněty jeden za druhým. Nehodnotím, jestli jsou dobré nebo ne. Hlavní je kvantita. Sepsáno úplně všechno. Když už mám sezbíráno dost podkladů, abych z nich mohl
vybrat ty nejlepší. Ať už to jsou nápady nebo informace. Dneska nevím, jak to vnímáte vy, ale já si myslím, že jsem s ním fakt pohnul. Dneska jsem k tomu přišel a přišlo mi to úplně o prdu. Tato část a teďka mi přijde, že ten nádech jako dává smysl. Že nádech je tvořivá expanze, to ještě nějak vysvětlím. Jaký jsou příklady, jaký je princip, nějaký poznámky okolo a jak poznám, že už jsou nadechnutý dost a můžu začít vydechovat. Za mě je to hotový. Nebo jakože je to ta kostra, kterou jsem do toho chtěl dostat. Tak smažu inbox. Co je výdech? Výdech je tvořivý kolaps. Příklady výdechu. Ještě k tomu udělám obrázek. Obrázky nádechu a výdechu k téhle sekci. Ježiš. Čtyři lidi, ale jste tu furt čtyři, je to super. Je to super, zdravím čtyři lidi. Zkoušení nových věcí bude až dolů. Tadyk. Kvantita soustředěná na cíl. Nebo kvantita a soustředění se na cíl lomeno smysl. Takže to, k čemu scháním ty věci. Jestli se zúčastní mají aprílového Ludum Dare, nevím ještě, jak na tom budu s časem. Rád bych, ale uvidím, jak na tom budu s časem a s energií. A jestli si budu moct dovolit vzít si v pondělí volno v práci. Že to je takový kritický požadavek, když to končí v pondělí ve 3 ráno. Tak je důležitý mít v pondělí volno, abych to mohl dospat. Že minule jsem vstal a ani jsem nic pořádně neudělal a jenom jsme šli na oběd do restošky, kde jsme vyflákali 350 korun, který jste mi poslali. Šli jsme doma, spal jsem znova. Je to přijde dobrý. Já jsem teďka spokojený. S nádechem k nádechu jsem spokojený. Zdravím 4 lidi. Že ti lidi, kteří přijdou tak jako v té první půlce, tak jenom přijdou, nakouknou, zjistí, že to není zas tak zajímavý a zase jdou pryč. A pak se tak jako nastřádá pár lidí, kteří to fakt zajímá, kteří zůstanou. A to jste teďko vy, kteří tady teďka jste a koukáte se a přijde vám to zajímavý. Píšete mi do chatu, je to super. Takže jak to, jestli vás napadá, jak to udělat, aby tihle ti lidi, vy, kteří se na to koukáte, přijde vám to zajímavý, tak jak to udělat, abyste přišli už od začátku? Napadá vás něco? Že bych třeba, asi by bylo dobrý vyhlásit to jako dopředu s fixním časem, že teďka v ten čas začnu vysílat, jenomže ono se to blbě plánuje, no.
Princip výdechu. Jak popsat výdech? Vybrat z dostupných z nastřádaných nápadů / informací ty nejhodnotnější. Principy výdechu. Děcka, možná to fakt bude docela náročný, jak napsal Orlík, že to možná nebude jako zajímavý. Ono to možná bude docela drsný to jako napasovat, udělat to tak, aby to bylo stravitelný. Vybrat takový slova, takový obrázky a takový asociace, aby si to lidi navázali na svoje zkušenosti, na svůj život. Zhluknout jednotlivé nápady do větších celků. Hodnotit jestli se pohybuju správným směrem. Cesta jako fyzická cesta od někud někam, cyklový let.
Nádech a výdech probíhá na více úrovních zaráz. To dám tady na první místo. Na nejvyšší úrovni zrovna zkouším jaké to je být přednášející na konferenci. Zkouším, jaké to je být nezávislý tvořivec. Je to nádech. Zkouším, jestli by mě bavilo dělat přednášejícího na konferenci. To je nádech. Prezentuju tady výsledek mého dvouměsíčního tvoření. To výdech. Nějaký jiný příklad ještě? Dva diváci, zdravím dva diváky, díky, že se díváte. Já jsem se teďka trošku zajebal. Tady v tomhle tom, ale myslím si, že je to jako dobrý, že to, co dělám teďka, je deep work, jak říká Jonathan Blow. A že se dostávám do toho soustředěného bodu, kdy mám přeplay kontext na to, že teďka připravuju přednášku a jsem schopnej se v tom pohybovat a nepřemýšlím nad tím, jestli bych neměl dělat něco jiného, nebo bych měl něco uklízet, nebo bych měl jít běhat. Že teďka dělám tady tohle a jsem v tom teďka přepnutej. Jenom a budu se ptat, povedlo se mi to odprezentovat? Baví mě být přednášející na konferenci? Baví mě být nezávislý tvořivec. Neměl bych se, chci se tomu věnovat dál, nebo chci zkusit něco nového.
To dám ještě sem. Takhle. Zdravím dva lidi. Vítejte na streamu. Javdusu, ty jsi mi ještě neřekl, co, jak děláš game dev, jestli se tím živíš, anebo jestli to máš jenom jako koníček. Dej vědět. To jsem si to můžu udělat jako příklad. Příklad 3. Můžu dělat hypovou křivku. Co? Pardon. Příklad 3. Vítám vás zpátky u dalšího kousku čtvrtého dílu. Povedlo se nám vyhodit pojistky, takže to trošku ještě můžu zkusit, jestli to pojede. 15.07 jsem začíná, to už je hodina. Tak ještě to dojedu. Dva diváci, zdravím dva diváky, kteří vydrželi až do teď. Takže kde to skončilo? Bude to, nebo to bude poškozený? Zkusit křivku. Co? Tak to vypadá, že asi v pohodě. Tak to na YouTube slepím do jednoho. Pardon. A pojedem. Příklad 3. Takže jsme o nic nepřišli, je to úplně v pohodě. Zdravím dva diváky. Vítejte, díky, že jste tu i přes technické problémy. To jste teda příklad 4. Já to tam nebudu dávat. Nebo jo. Spíš vyhodit, mám to tu napsaný. Tak vyhodit. Chci si zobrazit osnovu. Tak. Hypová křivka. Povykládat, co to je. Nějaké příklady. To pak ještě domyslím. Počítat s úbytkem nadšení. Ještě kdy už teda začít vydechovat, když už... Ne, tady to přijde, že už mám dost nadechnuto. Když už mám tolik nápadů, tolik podnětů, že se v nich, že nejsem schopný generovat další a ještě 6 lidí, fakt tu jste, ty brďo, 6 lidí, čaute. Jo, vám to asi píplo, že jsem začal vysílat. Tak vítejte na streamu.
Pokud máte jakoukoliv otázku nebo jakýkoliv podnět, pište do chatu. Když mi dáte follow, tak se přes celou obrazovku rozbliká vaše jméno, mě se to tady objeví, dostanete ode mě ústní poděkování s přečtením vašeho niku. Pokud máte nějaký náročný nick, tak se připravte na to, že ho zkomolím, protože to je to, co já dělám. A pokračujem. Vítejte na streamu. Připravuju si přednášku na festival Unicorn, který proběhne za 3 týdny ve slovenské Trnavě. Pokud máte čas a chuť, určitě se tam stavte, budu tam naživo, budu tam vykládat o tady těch věcech. Když mám tolik podnětů, že nejsem schopný generovat další a ještě něco jsem chtěl. Když cítím, že moje myšlení je odtrhnuté od... Ne, to není ono, to není ono. Dva lidi. Zdravím dva lidi. Laskální fanoušci, kteří mě mají pořád puštěnýho. Pojďme to ještě dojet. Moje životní cesta. Na základce. Jsem hrál na klávesi a na flétnu. Zjišťoval jsem, co mě baví víc. Nádech. Teď nevím, jestli po 3 nebo po 4. Po 3 letech jsem flétnu nechal. Hrál jsem jenom na klávesi. Výdech. To takový jako nepřesný, no. Potom mi klávesy začaly být málo. Tak jsem začal dělat video, hrát divadlo, není to úplně přesný. Nádech. Divadlo mě přestalo bavit. Věnoval jsem se divadlo a klávesy mě přestalo
li bavit, věnoval jsem se videotvorbě výdech. Potom začal jsem chodit do kapely, psát písničky, programovat, jezdit na zážitkové akce, jezdit i je organizovat, nádech. Je organizovat. Založil jsem rodinu. Nádech. Neměl jsem čas věnovat se všemu, takže jsem omezil své zájmy na programování a rodinu. Budu možná doplnit roky. Rodinné fungování se ustálilo. Začal jsem dělat game dev a streamování. Game dev, streamování a přednášení. Nádech. Tak asi tolik k životní cestě. Kam dál? Tvořte, nebojte se. Určitě. Zdravím tři diváky. Čau Katalánče. Zdeněk X23. Znám tě? Neznám tě? Mně se to nezobrazuje tady, se to nezobrazuje na telefoně. Co? Znám tě, neznám tě? Aktivně nestreamuješ? Tak nevím, nevím. Sedíš tak ozvy. Ani nevím, co znamená oslovení Katalánče, nikdo mi tak neříká, takže... Jsi tu nový, zdar, vítej. Když mi dáš follow, tak se tvůj nick rozbliká po celé obrazovce. Čau Lajdačenko, po další době kvalitní pokoukání. Díky za poklonu, dělám co můžu, snažím se, ale dneska je to takový pomalejší. Ale je to dobrý, teď už se do toho zase dostávám, jenomže co jsem se do toho dostal a co přišli lidi, který to zajímá, tak už jsem zase jako unavený. Takže to vidím tak, že vás to bude 10 a já budu vypínat. Kam dál? Tvořte. Ještě dopíšu ty roky. Takže třeba v 7 letech jestli to bylo třeba v devíti letech jsem flétny nechal. Když jsem začal dělat divadlo, v patnácti letech mi klávesy začaly být málo. Je to lehce
nepřesný, ale měla by z toho být jasná ta idea, kterou chci předat. Jak dlouho streamuju? Streamuju už tak třeba 1/3 hodiny dneska. A jinak na Twitchu jsem od prosince. V prosinci jsem streamoval Ludum Dare, když jsem programoval počítačovou hru. Můžeš se podívat na můj YouTube kanál. Mám odkazy dole pod videem. Takže tak jako 2. měsícem, no, jsou na Twitchu, jinak předtím jsem streamoval na YouTube, když jsem dělal hru Simulátor holuba, kde hráč byl holub a kakal na lidi, co byli pod ním, to jsem zatím nedodělal, ale chtěl bych to jednou dodělat, protože mi to přijde dobrý. Třeba. Tady musím dát míň. Na třeba 11. V 11 letech. V 17 letech mě divadlo a klávesy přestali bavit, ale jsem se videotvorbě. V 19 letech jsem začal chodit do kapely, psát písničky, programovat, jezdit na zážitkové akce i organizovat. Založil jsem rodinu. Já bych to dal všecko jako do nádechu, protože to šlo všecko takhle. V 24 letech jsem neměl čas věnovat se všemu, takže jsem se omezil na programování a rodinu. A teďka v 26 letech se rodinné fungování ustálilo, začal jsem dělat game, ale to jsem nechtěl. Sorry za zvukový efekt. Mrkni se. Dej vědět. Tady by jinak mělo všecko fungovat, ale Redbox vypadá, že taky. Takže zde no, když mi dáš follow, budu rád, když mi dáš vědět, jak jsi na mě přišel, kde ses o mě dověděl. A když mi dáš follow, tak se tvoje jméno rozblíká přes celou obrazovku. Takže tolik životní cestě asi. Můžu z toho udělat nadpis. Op. Jej, Zdeněk 23. Vítej. Díky za follow, díky, že tu jsi. Díky, že se koukáš, díky, že píšeš do chatu. Je to super. Díky za podporu. Kam dál? Tvořte. Doporučím GTDčkovou knížku. Kdybyste potřebovali podpořit, nebo byste chtěli zpětnou vazbu na svoje tvoření, napište mi. GTDčkovou knížku vlastně vlastní zkušenosti vám nikdo nevezme a budete na ně vždycky vzpomínat. Dostal si tip na můj stream? Cool. Dobré, tož díky. A od kterýho fanouška, jestli se můžu zeptat? Až bude nějaký. Já jsem říct, že bych mu dal něco zadarmo, ale já nic rozdávat asi nebudu, takže je to zbytečný, to, co jsem právě řekl. 4 lidi. Zdravím 4 lidi, díky, že tu jste, díky, že se koukáte. Jste tu 4 a budu za chvíli končit, to je tak super. Tak na závěr přijde překvapení. Poděkování za pozornost přijde spolu s překvapením.
Překvapení na závěr, poděkování za pozornost. Tady už, jo, tady je můj inbox dnešní. Takže s tímhle jsem dneska začínal, že se mi do toho nechce a že možná nestíhám. Bude to takový, kolik se tomu pověnuju. Měl bych začít dělat prezentaci příště. Příště asi. Katalánec. Neznám. Neznám. No, má možná nějakou jinou přezdívku. Než Katalánec, takže... Nevím, nevím. Nicméně vítej, jsem rád, že jsi tady. Jestli se ti líbí to, co vidíš, tak jsem rád. Pokud bys chtěl něco jinak, nebo bys měl nějaký připomínky, nebo nějaký náměty ke zlepšení, tak určitě dej vědět. Já jsem rád za každou zpětnou vazbu. Chtěl bych to dělat tak, aby to pro vás bylo přínosný, aby to pro vás bylo zábavný a aby jsme si to všichni užili. Takže příště začnu dělat prezentaci. Že mi přijde, že to není zábavný ani efektivní. Spraví se to časem samo, já si myslím, že jo. Takže vole, piš a nestresuj, bude to dobrý. Pak musím nacvičit překvapení. Hlásám tady rozdělování na nádech a výdech a přitom to sám moc nedodržuju. Já si myslím, že to dodržuju v těch vyšších úrovních, na těch nižších už tolik disciplinovaný nejsou. Je to osobnostní posun. Dozvídám se něco o sobě něco nového, o tom, jak funguje svět. Si myslím, že je to dobrý. Přijde ti to prima? Super. Já už teda budu za chvíli končit, nicméně, když se podíváš, zdravím tři diváky, když si otevřeš, nebo teďka, jak to máš otevřený tady tohle to okno, tak já jsem dlouho nestreamoval, hrozně dlouho jsem se do toho dostával. A teďka už mi to přijde docela v pohodě. Takže, tady je můj YouTube kanál, nebo tady jsou minulé díly. Šťukneš na minulé díly, tak se ti otevře takovýhle playlist. A tady jsou první tři díly. Každý má tak jako hodinu, něco pod hodinu. Toho, jak jsem to tvořil. Tady tuhle tu přednášku, takže si to můžeš pustit. Můžeš mě odebírat na YouTube abys byl informovaný o dalších věcech, které dělám. Tady si můžeš zahrát nějaké moje hry. Můžeš si zahrát moji mobilní hru Loading, jestli máš Android. A všechno ostatní se dozvíš na mojem webu www.stanov.cz. A to je tak všechno, co bych pověděl. A pokud se ti můj stream hodně líbí, můžeš mi něco přispět. Mám tady daný jakože internet za leden 350 korun, to jsem tam dneska naklikal. Takže pokud se ti hodně líbí, co dělám, můžeš mi poslat nějakou kačku. A tak, a já jsem rád, že se díváš. Díky za to, děcka, že tu jste, že mě podporujete. To nás to bude jako jeden slide. Překvapení, bude probíhat překvapení a k tomu tam bude poděkování za pozornost. Pardon, teď jsem drvil do mikrofonu. Takže, tolik za mě. Víc už toho dneska nevymyslím. Takže to tady ukončím. Děkuju vám za to, že jste přišli, že jste tu byli, že jste psali do chatu. Jste tady čtyři. Mně se nechce končit, když tu jste čtyři.
Díky, tak jo, vyzkoušej, uvidíš, jestli se ti to bude líbit. Díky, že tu jste, díky, že jste psali do chatu, díky, že jste se koukali, že vám to přišlo zábavný. Pokud cokoliv, napište mi, buď to sem na Twitch, nebo na Facebook. Na Facebook můžete zalajkovat moju fanouškovskou stránku. Když zalajkujete tadyhle moju fanouškovskou stránku, tak budete v obraze, protože tam dávám úplně všecko, mám to jako primární komunikační kanál, dávám tam úplně všecko, co dělám, nebo co jsem kdy dělal. Takže když už zalajkujete, budete totálně v obraze, budete vidět o všem, co zrovna dělám. Kdyby vás cokoliv napadlo, ať už pozitivního nebo negativního, co se vám líbilo, co bych třeba mohl vylepšit, dejte vědět, napište mi buď to na Facebooky nebo na mail, budu za to moc rád, už se začínám možná trošku opakovat. Takže tak, díky, že jste tu byli, díky za příležitost, že pro vás můžu tvořit. Pokud přijdete na Unicorn, tak se ke mně přihlašte, můžem spolu pokecat nebo něco probrat nebo tak. Ještě jednou díky moc za podporu, mě se nechce odcházet, když tu jsou teďka 4 skalní fanoušci. Tak se mi to nechce vypínat, ale asi už jako fakt nemám co. Ještě jednou moc díky, uvidíme se někdy příští týden, pokusím se po práci někdy přijít domů, sednout a ještě tak hodinu něco popracovat. Jsem rád, že mě máte, jsem rád, že jste tu byli, jsem rád, že mě podporujete v tomhle tvoření. Ještě 3x vám to třeba zopakuju. Mějte se fajn, někdy v příštích dnech. Ahoj.